Povodí Labe si posvítí na Sečskou přehradu. Společně s Akademií věd zahájilo průzkum zaměřený na výskyt vodního květu asinic, které největší vodní plochu v kraji dlouhodobě sužují. Monitoring a vyhodnocování výsledků potrvá 2 roky. Teplotní rekordy v tropických vedrech padají téměř všude v republice. Například v Hradci Králové meteorologové před 2 dny odpoledne naměřili 29,1 stupně Celsia. Dosavadní rekord z roku 2000 měl hodnotu 28,1 stupně Celsia. 12 let starý teplotní rekord padl i v Pardubicích. Meteorologové naměřili včera 29,5 stupně Celsia. Původní rekord z roku 2000 měl hodnotu 28 stupňů. Dostihové závodiště v Pardubicích ožije už příští týden prvními dostihy. Na státní svátek v úterý 8. května je na programu zahajovací dostihový den Prnštejnů, který je spojen i s italským dnem. Další dostihy se poběží už 19. května, kdy je na programu Den pro zemědělství a venkov, které budou i první kvalifikací na velkou pardubickou steeplechase.